Tak, kde má to? Čus ze Šivlíka a dnes už Šivlíku z dalšího Minecraftu a lidi, je to tady! Po nějakých 4, ne-li skoro 5 letech, je tady remake mapy Terra Swoop Force, kterou jsem natáčel právě před těma 4 rokama. Fakt už to skoro je 5 let teda, jo, byl to duben předtím. Na tuhletu mapu jsem se strašně moc těšil, už jenom z toho důvodu, že tehdy to byla moje první mapa, kterou jsem natáčel od Nox Crew. Pokud tu skupinu neznáte, tak jako se docela divím, protože ta tam skupina dělá prostě tak luxusní mapy, že to je fakt jako až hřích si tu mapu prostě nezahrát od nich. Pokud už možná víte, tak jsem od nich natáčel Monsters of the Deep, dokonce jsem od nich natáčel Monsters from the Ice, obě dvě mapy byly opravdu luxusní, příběhový a neskutečný monstra jsme tam zabili, bylo to fakt skvělý, jako fakt to, ty dvě mapy jsou jedny z nejlepších, co jsem kdy v životě hrál a právě Terra Swoop Force, kterou si dneska společně zahrajeme, tak je jedna právě z nich, úplně ta totálně první, která vlastně ten příběh, ten jejich univerz vlastně započíná, což je úplně totálně luxusní. Tato mapa zároveň nabízí to, že tady dokonce můžete mít titulky, pokud k vám někdo bude promlouvat. Dal jsem tomu teď na on, aby jsme to měli zapnutý. Zároveň na začátek vždycky ty mapy musíme udělat tohleto. Musíme si to prostě zapnout vždycky a dát si to krásně takhle na ten začátek, to je úžasný. Nicméně, abyste teda věděli, o co jde v této mapě. Jde v podstatě o to, že my jako nějaký tým právě toho Terra Swoop Force, myslím, ten Terra Swoop Force je ten tým pořádnej, který prostě se bude chtít dozvědět nějak víc o naší zemi, tak vlastně my budeme dneska cestovat do středu země, abychom prostě zachránili nějak planetu, protože dole ve středu země se něco prostě divného děje. No, prostě. Uvidíte za chviličku, vlastně oni nám to tam za chviličku všechno řeknou, co se vlastně teda reálně děje a co vlastně máme pro to udělat, abychom zachránili zemi. Takže doufám, že se vám bude videjko líbit, když tady budete mít to nějakých těch 800 lajků, bude to fakt úžasný a já se to strašně moc těším, prostě hej, jdem to zapnout. Tady máte takový menší portáleček. Nicméně, a taky pokud jste viděli minulou tu sérii Path to Terra Swoop Force, můžete to když tak napsat do komentářů, protože dáte mi tím aspoň najevo, že jste na tom kanálu opravdu hodně dlouho a jako prostě si společně můžeme krásně zazpomínat na tu mapu. Jdem na to, tady znamená to teda zapnem a jdem do portálu. Yes. Instantně nás to teda portlo do nějakého toho... Jo, počkej, já měl dojem, že minule to teda byl nějaký autobus, ale tentokrát je teda helikoptera, jo. Já nevím proč, ale měl jsem prostě minule dojem, že to byl autobus. Nicméně, ale novinka, co už tady teda vidíte, jsou tady ptáčci, který tady normálně prostě taky tak prostě polítávají, parádička. Ještě takovýhle novinky tady, nikdo by si toho nevšiml, já si toho všiml, takovýhle kraviny, že jo. Jako vždycky, jako co jsme dělali minule, tak tady je zároveň i takovýhle krásný Stenův Bouncy Castle, prostě nafukovací hrad, ve kterém můžeme normálně skákat jak dementi. Prostě minule, pokud si pojádáte na to videjko, tak to tam taky budete mít, což je prostě skvělý. No ale teďko už to nebudu lidi tady prostě prodlužovat, jdeme instantně dovnitř. Saša vypadá úplně jinak. But being a tad late is far better than being melted to death and never showing up, am I right? Okay, we are already running late, so you should probably head upstairs to begin Alan's briefing on the mission. Good luck! Oh, nice. Dobrý, máme mu teďko zajít nahoru. See you soon. Have a nice trip. Můžeš být ticho. Konečně. Are they gone? What the f- Are we finished? Bože. Můžeš být ticho. Máme jít momentálně nahoru do prvního patra, abychom vlastně zjistili, co teda po nás Alan chce, protože pokud si možná pamatujete z těch minulých map, tak tam jsme taky měli Alana vždycky. V každé té mapě jsme měli Alana, protože Alan a Saša, tak ty tam vždycky prostě hráli takovou tu úvodní největší roli. Vlastně Alan je ten profesor, který vždycky vede právě nějaký ten výzkum za tím, aby jsme jako prostě něco vyzkoumali a podobně. A tady ho máme taky, takže Alan nám za chviličku řekne, co se vlastně teďko momentálně teďko bude dít. Alane, nazdar, co tady chrníš? Alane, WTF? Jo, počkej, možná mám zmáčnout tlačítko. The following is a GDL certification recorded and made for strict use of the geodescent lab grounds only. Takže oni nám teďko řeknou, co teda se bude dít asi. Right. Let's see. Furt chrní. Yeah. Tak schválně. Welcome. Welcome. Welcome to Geo Descent Labs, where digging into the past is of the past, because we're digging into the future instead of the past. Dobře. My name is Alan Columbus, and I'm the one in charge of running the operations here. So, please do take a seat
as the following presentation will outline your mission in adequate detail. Ano, dej nám nějaký ty detaily k té misi. Šup. Approximately 30 years ago, we sent a bore drill with a two-man crew to create a tunnel to the center of the Earth. Aha. However, once that drill reached the core, we lost all communication with the crew. And, aha. Well, the crew themselves. So, the project was completely shut down due to the unforeseen casualties. I'd say unforeseen, but you know the nature of the... Now, fast forward to about a year ago, we discovered a new type of rock deep down in the Earth named Noxesium that when cooked at a temperature of 3,456 degrees, along with a cow's udder, apple cider vinegar, a few gummy bears, dried washing up liquid, and a spleen of a... You know what? In brief, it allowed us to create a new alloy that we managed to translate into a fully fledged metallic wingsuit named the Thermal Flight Armor 1541. That armor this suit is made to withstand the highest heats known to man, and so we believe, the center of the Earth. This is where you come in. You have been hired for a mission to fly down to the center of the Earth, wearing the Thermal Flight Armor 1541 to rescue the long-lost bore drill. Providing that it's intact, you should be able to use the power in your suits to power it up and drive it all the way back. Yes, it would also be nice to recover the bodies of the crew we lost and bring them back for their families. Okay, let's talk about how you're going to do it. The bore drill gradually made its way to the Earth's core through three separate tunnels in a zigzag formation. You will glide using your suits all the way down to the center of the Earth through these tunnels. At the end of tunnel 1 and 2, there is a base camp that you can use to rest up at. However, beyond tunnel 3, well, it's all on you at that point. Listen, I don't know what you're going to find down there, but I'm sure you all agreed upon the possible dangers when you signed up for this job. Right. As soon as this brief is finished, you'll head out the door behind you and follow the route down to the armory, where you will equip your brand spanking new Thermal Flight Armor 1541s, and then progress to the drop zone. Is it possible to get this recording to self-destruct after it's finished? You know, like the Mission Impossible film. No. Vážně? What do you mean, no? Prej ne. Okay. Okay, never mind. Shit. To jsou dementi, fakt. Jednoduše. Nicméně, lidi. Abych vám to nějak vysvětlil, o co v podstatě teda o tom teďko půjde. My se musíme dostat do středu země, protože před 30 lety udělali misi, kdy jeden vrták velký prostě jel do středu země se dvouma týpkama, ale bohužel najednou z ničeho nic ztratili s nima kontakt. I s těma dvouma týpkama, by the way, to taky říkali. A naším cílem je právě těma tunelama, kterýma v podstatě se můžeme dolů dostat, tak prostě tam tudy musíme proletět právě v tom speciálním wingsuitu a vlastně dostaneme se teda úplně přímo k tomu dolů vrtáku a musíme zjistit, co se tam teda stalo, jo? Protože oni jak tam teda vrtali, pomocí toho, jak jako vrtali neustále prostě dolů a dolů a dolů, tak prostě získali právě nějaký special, prostě nějaký ingoty, který v podstatě jim pomohli k tomu, aby teda udělali právě ten special wingsuit, chápem se. No a až budeme teda dole, tak v podstatě je to jenom na nás, jako co tam teda momentálně najdeme a co se tam vlastně bude dít, že já jsem o to hrozně zvědavý, co se tam teda rádi bude dít, protože já už si to vůbec nepamatuju, co se tam vlastně dole stane a hrozně se na to těším, takže jdem se to jít do toho pořádně vrdou, jdeme si na sebe nasadit ten wingsuit a jo, tak to je parádička. Já to jsem fakt strašně zvědavej, tyjo, jak to dopadne a jo. Okej, my si můžeme vybrat i jiný barvy, kámo, cože? Na to jsem úplně zapomněl. Proč mi to připomíná totálně Power Rangers, kámo? Prostě morfujem! Hej, musím říct, teda třeba ta černá, wow, to vypadá fakt luxusně, nebo i ta červená. Já vím, že tehdy já jsem měl na sobě bílej oblek, co si tak jako pamatuju. Řekl se růžová, žlutá, fialová, zelená, wow. Hej, já instantně, lidi, dávám si na sebe červenou. To je top. Jak to instantně ještě tady dal znova, ne? Okay.
Jak se to testuje, ne? Aby se všechno funguje správně. Welcome to the TFA 1541. I am Ellie, and I will accompany you on your journey to the center of the Earth. Oh. For your safety, do not attempt to land the suit until I have deployed the landing gear. Do not drive the TFA 1541 into water, hot liquids, or magma. Enjoy your flight. Enjoy your flight, nice. Tam se vám otvírají dveře, lidi. Teďko jsme prostě měli testování, jestli jako všechno v pořádku funguje v tom wingsuitu. A zároveň teda se nám představila Ellie, což je nějaká holka, nebo spíš asi umělá inteligence, předpokládám, která nás provede tímhletím letem. To bude velká parádička. Takže, tady máme nějakýho týpka. Nazdar. Dobře, v pohodě, dej mi pokoj. Mám jít nahoru? Já myslím, že půjdeme ještě že níž? Ne, že jako nahoru. Remember jump again if it's there to activate your wings. Jasně, no klasika Elytra, no. Jsme tady! Jo! To je ono! Lidi, pamatujete si tohleto? Prosím řekněte, že si to pamatuje někdo z vás, co na to teď koukáte, protože to bylo tak epický, protože se pamatuju, že tady když zmáčkneme to tlačítko, tak se to tady instantně otevře a my budeme moci tam vlítnout a jít na to. Tady odsud už to začíná, tak jdeme lidi asi nejspíš na to. Zapneme to krásně. Ježi, to jsou ty vzpomínky, kámo. To je top. Your descent will begin in 3, 2, 1. Jdem na to lidi, skáčem tam, yes! Nechci nic říkat, ale tady měla podle mě hrát hudba. Takže se radši zabijem a asi si zapnu hudbu. Yes lidi, no slyšíte to, prostě v pozadí krásně hudba, která prostě měla hrát tady celou dobu, takže jdeme na to, jdeme krásně letět, vidíte to. Oh nice, hele já si tam stejně asi first person, protože ve first personu to bude daleko lepší. Můžeme sbírat nějaký coiny tady, btf. One piece of Noxezium, one piece of Noxezium has been collected. Super lidi, hele, takže můžeme tady zároveň sbírat takovýhle coiny, nebo vlastně to Noxezium, to jsou ty ingoty special, který vlastně oni získali pomocí toho, že neustále takhle kopali jako dolů, jo, do ty krásno, tak toto rychlý jak hová do ty krásno. Wow. Ne. Kámo, já jsem se zastavil do hajzlu. Hele, to vypadá jako, že to bude daleko možná těžší ty krásno. Abych se přiznal, tak jako teda je to, jak to říct? Je to něco jako dropper? Až na to, že prostě letíme, no, jako ty vzpomínky lidi, ty vzpomínky, a pojďme letět tudy. Sakra, ne. Musel se tam prostě zastavit. Počkej, tak tady to proleď pod tím, dobrý, dáváme to, pojď tak dolů. Ano, krásně, mně přijde, že jsme strašně rychlí ty kráso. Jakože šíleně, kámo, jak tady jsou ty houby? Co tady ty houby dělají, kámo, jak to, že sakra tady nějaký biom s houbama ty kráso, what the fuck? Nesmíš se dotknout ani té vody, jo? Lidi, to taky, na to nezapomeňme. Nesmíme se dotknout ani žádný vody, protože ta voda nás zpomalí jak hovado. Hele, my už jsme tady? Jsme tady! What? Jsme na prvním base campu už? To bylo tak v úzovkách jako lehký? Okej. Okay. Press to cycle airlock, if it teleport you all players too. Nice. To je, nice. Oxygen renewal chamber to cycle. Jasně, my nám se tady instantně dá teda znova jako kyslík do našeho obleku. A jsme vlastně připravení na druhý tunel, co tak jako teda předpokládám. Až na to teda jako říkám si sakra, kolik vlastně těch částí toho tunelu a takhle tady potom teda reálně bude, já ani reálně nevím, no nicméně pokračujeme dál, jo. Pokračujeme prostě instantně dál a nevím teda co za ty sakra, to se moc nepodařilo, co vlastně bude za ty coiny, nebo za ty ingoty, co vlastně za ty ingoty si budeme moci potom jako kupovat, nebo k čemu vlastně ty sakra, to bylo moc blízko. Co za ty ingoty prostě budeme mít, no, jako nevím, když tak třeba až tady třeba nějaký uvidím zase, tak když tak já se pokusím instantně
sebrátku. Dinosauři, kámo! Kámo, jak já si tu mapu už vůbec nepamatuju, to je šílený. Ne, vylet nahoru, tak, správně. To nedáme, sakra, já jsem měl malou rychlost, takže velký špatný, hele, počkej, já můžu rovnou letět tady tudy, okej, let, dobrý. Pojď dolů, naber pořádně tu rychlost a ještě ji nabírej a teď pojď nahoru. Yes, dobrý, nabrali jsme rychlost, teďko už jenom krásně, můžeme jenom takhle sletět dolů. Naber rychlost, tak pojď dolů. Sakra, podělaná kostra tam. Teď to tam dáváme lidi, tou kostrou jsem úplně totálně celý proletěl. A pozor. Let tady je všude totálně, musím se tomu všemu vyhybat do hajzlu. Ne. Já mám takovej dojem lidi, že už jsem přímo před sebou tam momentálně viděl konec. A teďko prej Vendely sounds like vidíte to v tom chatu? Ještě je topovka tohleto, dobrý, tak hele, naberem rychlost a instantně teďko dám. Pomaličku to tady teďko projedeme a tamhle teda si musím dát pozor teda na tu kostru, jo, hele. Dej si pozor, pojď tady dolů, tak easy, v pohodě. Stále dolů, musíš furt neustále mířit dolů. Sice se to ještě čím dál tím víc zrychluje, čím míříš dolů. No jako tečko, sakro. Vždycky tady toto zastavení, že mi to zastaví, tak to je opět to šílený. Mně přijde, že potom jako... Vlastně ani to znova nemůžu zapnout, kdybych dal znova space, tak se mi to znova ta elitra podle mě nezapne, no. Což je opět škoda, jako kdyby se mi mohlo automaticky znova zapnout, tak by to bylo super, no. Víš, mohli bychom to teda znova zkusit, jestli to teda náhodou nepůjde, ale asi ne, no. Tak jdeme na to lidi, pojďme na to, teď to tady dáme, takže kostra, easy, tady už máme led, stále dolů koukej, ještě, a níž, dobrý, okej, proletěli jsme to, teď nevím kam jsem se vůbec rádi dostal, mě to přijde jako kdyby to tady byli, to jsou nějaký orkové nebo co to sakra, jsme tady. Máme to. Dobrý lidi, dal jsem si teda ten airlock, aby jsme teda jakože, že jsme v té betě, chápem se. A já mám takovej dojem, že asi momentálně teďko se dostaneme ještě jako do posledního tunelu a pak bude mít asi nějaký podle mě velký checkpoint, že se tam třeba něco stane. Nebo mám takovej blbej dojem, já jako nevím, myslím si to. Takže teďko jdeme pokračovat ještě dál, vyjdeme tady nahoru a jdeme na to, 3, 2, 1, boom! Okej, okay. Dostáváte jak tady na začátku vždycky máte nějaký tyhle ty vrtáky a takhle jo. To je hodně hustý. Jako vždycky, jak se tam snaží prostě vrtat dál, jenže ono to prostě nějak extra jako asi dál nejde. Wow, okej. Okay. Co je sakra tohle? Kámo, prostě jak dropper sakra tomu, jako jak se chceš sakra vyhýbat celou dobu, to ani nejde, ne? Teď když poletíš, jasně, a to vypadá jak nether. Ale už se podle mě, jo to je nether kámo, nether mož... Ježiš, tak to je hustý. Ještě jak sněhulák zase, ty kráso. Dobrý. Hele, zatím se vyhýbám na první pokus, stajzlu, musel jsem to prostě říct, že to je všechno na první pokus. Instantně jsem to musel prostě podělat, jako když, to je taková klasika, když vlastně řeknete, že něco děláte na první pokus, tak vždycky se to vám to potom nakonec se podaří. To je úplně normální, nebo aspoň u mě, že jo. Ono tady tak opravdu stačí, když budete prolítávat takhle těma kruhama a ono vás to úplně totálně provede právě tím biomem, tak to je hustý, jo. No, že kdyby něco podobného bylo tady u toho nedru, tak by to bylo ještě lepší. A tak já budu prolítávat, hele, jaký máte kruh. Dobrý, vyhni se, dobrý, úplně v pohodě, takhle, dveře, ne, ha, jo, ale můžete ještě zapnout ty, můžete zapnout ještě tu elitu, protože jsem to zkoušel, ona se instantně zapnula, když jsme jakoby letěli ještě v podstatě, ale už nejste tak rychlí. Takže to je docela dost na prd teda, no hele, teďko letím teda úplně totálně kudy jinudy, předtím jsem letěl tam doprava, teď letím úplně tady tudy. Dobře, tady už máme teda ty kruhy zase, takže v pohodě, pojď. Slope. Lidi se tam, pojď ještě, nestrácí to. Ne, už jsme skoro tam byli, oh, lidi,
Tak tohoto, no tak tohoto mě nejvíc štve, protože jsem vlastně, já už jsem to vlastně teďko dodělal tam skoro tu end část v podstatě, jo, to něco jako end část to vypadá, dejme tomu. A ne, ne, prostě, ještě jednou si to zahraj, ještě jednou, ano, no, spíš ještě tak minimálně 10krát. Lidi. Tenhle level je fakt těžký, no. Lidi, snažím se celou dobu, už jsem asi nejspíš. Pojď. Ne. Lidi, mě už to z toho úplně totálně. Já bych se přiznal, fakt jako z týhletý mapy už mi totálně mě, jako na féra, protože už to dělám na takovej dobrý 30. pokus tuhle ten run. Fakt jakože, já nevím na kolikátej pokus, ale je to strašný už. Už mi fakt z toho hrabe, dokonce mi hrabe už i z tý písničky, když teda furt neustále na ní jedu Pepe Jam, co si budem, jako je to fakt dobré, jako je to dobrá songa, ale jak to jede furt neustále do kolečka, tak už mi z toho začíná trošku hrabat, ale. Lidi, musíme to dát. Já si věřím, prostě teďko by to možná mohlo jít. Teď by to mohlo jít. Ne. Vždycky mi tam zastaví nějaká jedna totální blbost, která mi tam najednou se objeví. Kámo, kam jsem se to dostal? Nová nedr oblast, kámo. Ne. Nesmíš to pokazit. Pojď. Kde to jsem? Landing gear! Quadrill sensed nearby. Continuing to explore forward, will activate forward support teleportation on TFA-1541 suits. Máme to! Jo! Konečně! Dobrý, mám tady jen teďkom to, jestli skočíš dolů. A nevím, kam jsme se to teďko reálně momentálně dostali. Wow. Your suit is nearing the maximum temperature it can withstand. Please proceed with caution. Co? Prej náš suit momentálně dosahuje teploty, kterou jako dokáže snést. Vypadá to, že teda dole by měl být už asi ten vrták. OK, takže jsem na to fakt reálně zvědavý, Dikraso, jako co se tam jako reálně bude dít. Takže jdem asi se do toho rovnou instantně vrhnout, jdeme teda najít ten vrták, teda pokud ho tady někde teďko najdem. Jo, je tady, hele. Už se to otvírá. Dobrý den. Zapřelo hned za náma, jasně. Jasně, teďko je airlock, klasika, prostě to většinou máte v takových těch věcích, těch důlních věcech. Mám takový blbej den, že se nám tady něco pokazilo. Co se děje? Proč to otvírá? Co se tu? Oh my god! Oh my god! Jak je animovaný? Are you real? I can't believe my eyes. I've waited so long for this. So long. I have yearned for this moment and it has finally come. I don't know what to say. What? Oh. I'm sorry, you must be surprised. I'm still alive. After all this time. Oh, no, give away damn, že on ho sežral. Since Dr. Manowski left my side. Well, after we ran out of actual food, we had to train our stomachs to survive off the drill itself. Which didn't taste so bad. After a while, that is. And you know, I always thought the guy was a little bit fishy, but really, I thank the heavens that Manowski brought his 5,000-page annotated hardback of Dr. Wolf's motivational philosophies. The pictures certainly added a refreshing taste to the diet every so often. Manowski. Poor Manowski. Where did you go, Manowski? Oh, I just noticed. Those suits. They were working on prototypes for those suits for years. But these
these look completely different. Really modernized. I must have been down here for too long. Wow, when I was still surface, the wings were only a dream. I had no idea they'd be able to make them a reality. Would you mind if I had a look? Just, you know, try it on. You know, for Minowski's sake. Oh, Minowski. Dobře, on si chce půjčit ten náš wingsuit, co máme na sobě. Nevím, jestli se mu chce teda mu ho půjčovat, ale ok, nicméně tohle je jeden z těch týpků dvou, který momentálně se vydali do toho centra země. Tohle je prej asi evidentně jádro. Wow, vypadá to fakt luxusně teda jako, jo, fakt to vypadá luxusně. Tohle je teda jádro. A tohle to jsou obrazovky, to je opravdu hustý. Dobře, no nicméně tak já mu to teda jdu půjčit, no, nazdar kámo. This is great, so perfect, such mastercraft, oh, it feels so comfortable. Já se hlavně divím, že tady přežil, jo, fakt se divím. If only Minowski was here to see it. Don't worry, Minowski, I will avenge you. You see, that core stared at us all day, every day, slowly reaching into our souls and crippling us. Then, after a while, we began to notice. They came to the core one by one. They started off just taking small pieces of it, like crumbs. Then they came with their massive platters and began carving juicy 10-ounce slices of it. So before it could get any worse, we built a cannon into the side of the drill. A cannon to fight off those darn evil tunnel pirates before they could eat up all the core. It's not theirs, it's mine. Mine and Minowski's, of course. So? Right, this is it. We will not witness our mother of crops being robbed ever again. Because this time I'm going in. Minowski. This is for you! Curses to the tunnel pirates! I will stop them once and for all! With this brand new suit, nothing will be able to stop me! On se šílel, úplně totálně. It's a dream come true. It's everything I totálně se šílel. On se chce nechat vystřelit do jádra. On se nechal lidi vystřelit do jádra. No samozřejmě, že je instantně mrtvej. Warning. External temperature rising at abnormal rate. To není moc dobrý. To jádro vybuchne. Nebo vybuchne jako... Začne to tady prostě se asi hodně zvětšovat, nebo... Oh-oh. Víte, co je nejhorší? My nemáme už na sobě ten oblek, takže nemůžeme nějak utéct. To je fakt super. Do háje. Já nevím, co mám zmáčknout, nevím, co mám dělat, nic, nevím. No podle mě nejde ani dělat vůbec nic. My jsme totálně vřetí lidi. Mám takový blbej dojem, že jsme asi umřeli. Jo. Asi nejspíš na 100%. Yes. Teda Swoop Force. Už tady máme titulky. No, umřeli jsme. Ale mega hustý toto. To je prostě ta... Jo, tady teďko vidíte, že vlastně... Jak to říct? Podobně jakoby celá planeta vybuchne. Nebo prostě jakoby asi jde láva, jako magma jde nahoru skrze právě ty tunely, kterýma jsme právě projeli tím drillem. Mám takový dojem, nebo alespoň i myslím, že i minule já jsem si to takhle jako odůvodňoval, chápem se. Nebo i ten výbuch prostě jako tam tudy prostě projíždí, no. Bože. Já nevím, prostě ta mapa je prostě suprová. A to, že je to zdarma. Jo lidi, bají, to jsem vlastně neřekl, viď? Na začátku, tato mapa je lidi momentálně teďko na Minecraft Bedrocku úplně totálně zdarma, tak si běžte vzít.
A bude tam ještě, myslím, že asi týden teda, já nevím, jestli v této době, kdy to vydávám, tak jako jestli tam ještě je, jo, to je takový trošičku špatný, ale když to natáčím, tak je zdarma, takže doufám, že jste si ji claimnuli. To je fakt paráda, to je paráda. No ale lidi, tamhle ten Noxmite, nebo jak on se přesně reálně jmenuje, ten coin, vidíte ho tam? Tak to jako fakt nevím, jak bych rádi sebral tamhle tudy jako prolítnout, to fakt rádi nevím, no ale aspoň vím, kde jeden se nachází. Hele, už jsme momentálně teda podle mě nahoře. To je vrchol, jo? To je ten začátek, kde v podstatě my jsme poprvé skákali dolů. Jenže já mám takový blbej dojem, že ono to ještě, nebude to ještě nějak pokračovat? Ne. Thank you for playing Terra Swoop Force by Nox Crew. You activated the Killa Matron 41 times. Takže 41 pokusů? To si děláš srandu, to je docela hodně, ty krásu. Ale jinak, co tady ještě bylo? Speedrun mode is now unlocked, you can use the teleportation to speedrun hub. OK. Parada, tak to je vlastně všechno, co ta mapa jakoby nabízí. Takže jo, doufám, že se vám ta videjko líbilo, lidi. Opravdu to vypadá jako perfektně. Prostě, když počkej, proč sakra ty světlice někam vedou? A tady je takhle kompletně zničený. Chápu to dobře, že mi... What the fuck? Jo, teleportu trophy room, jasně. Killamatron report, achievements, music toggle, speedrun time, switch, speedrun mod. A tady máte ty kameny, které vlastně můžeme získat, což jsou takový jako jenom bonusy. Chápu to dobře. Dobře, takže tady to lidi ukončíme. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ho hoďte like a my se uvidíme ještě prostě někdy příště u nějaký další takovýhle zase mapy. Doufám, že prostě někdy zase něco takovýhle prostě vznikne. Já se to strašně těším, mi to strašně baví a bude to prostě peckový. Tak se zatím mějte za tím. Čus. Kamo, speed.